Svět už nepozná kvalitní umění. Nevíme, jak se to stalo, jen víme, že z Vídně na Brno se začali lidé měnit. V téhle době je opravdu jen pár vyhulených, kteří hledají kvalitní kulturu. A o jednom z nich je tento příběh. Ježiš, ten je roztomilý. Huňatej, hlavně huňatej. Podívej se na něho. Podívej, jak je rozkošný. Sračky, všude jenom sračky. Od chvíle, co chodím na vánoční rajot, na sobě pozoruji výrazné zlepšení prostaty. A pozor, ne jedna, ani dvě, ale rovnou 3 kapely, a to pouze za cenu jedné. A to se vyplatí, takže neváhej a přijď na vánoční rajot, kde můžeš volně a svobodně probudit své vnitřní zvíře, a to už 26.12.2025 v Unlimited Coffee.